Music napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Krásný poslech novýho dílu vám přeje tentokrát Veronika Krejzová. Dnes se tu dozvíte, co se bude dít za pár dní na letošním jarním Killian Gang festivalu v Boskovicích. Potom si tu zahrajeme několik rozpustilých pecek od crazy punkových ukulele Troublemakers. A s Tondou Rauerem, šéfem skupiny Harley, tu představíme jejich úplně novej single s názvem Zatím je to dobrý. Takže se máte zase na co těšit. A teď už tu mám na telefonu mýho prvního dnešního hosta, kterým je Tomáš Opluštil, pořadatel akce s názvem Jarní Killian Gang Fest. Tomáši, ahoj. Čau, Verčo, zdravím posluchače. Ahoj. Ahoj, ahoj. Pojď našim posluchačům prozradit, kdy a kde se bude letošní Jarní Killian Gang konat a od kolika hodin. Takže letošní Jarní Killian Gang se bude konat 8. dubna v sobotu v Boskovicích na Zimním stadioně a začínat budeme ve 13 hodin. Super, stejně jako každý rok, taky letos si nešetřil na výběru kapel a protože tu zahrajou taky Komunál, tak si teď od nich dáme jeden z největších hitů, kterým je bezesporu Clown. A propo, klip Clown dostal loni v TV Rock parádě Zlatýho padáka, takže jdeme poslouchat Komunál a Clown. Starý muž zvolna kráčí ulicí, znamené kroky tiše z něj tmou. Z jasných očí je cítit beznaděj, zoufale hledá pomoc ostatní. Dále u jedněch dveří zastaví, za oknem tabulka, přichlok peroutka, ten už mě pomůže, ten mě v tom nenechá. Stařec si sedne naproti doktorovi a smutným hlasem povídá, že je úplně na dně, že je život moc tvrdý a krutej, že je na tom hnusném světě úplně sám. Doktor se zadívá sousedně na starce a odpoví: na to je snadná pomoc. Ve městě vystupuje slavný klan Paliači. Sedněte na něj, ten mám zvedne náladu. Stařec si schoval svou tvář do dlaní, pláče a slzy tečou po skrání. Doktore, odcházím, nebudu zdržovat, nechci vás okrádat o ten váš drahý čas. A teď pojďme, Tomáši, rozebrat celý letošní line-up, jaký parádní kapely tu zahrajou, jaký je časový plán koncertu a tak. Zkrátka teď vyšpul všechno, co se muziky týká. OK, takže jdeme na to. Víceméně akce začne od 1 hodiny. První kapela, o 1:30 legenda z Brna Kern. A pak už to pojede všechno ráz na ráz po sobě. Druzí pořadí jsou Komunál, pak Alkohol, následuje Kokot Minute, následující kapelou budou Vysací zámek, Harley a ukulele Troublemakers. Mm-hmm, super. A lidi budou moci do haly od kolika hodin? Ve 13 hodin otvíráme, to znamená
ta jedna, půl jedna zhruba bude už otevřeno, to znamená, můžou si přijít dát pivko, všechno už bude v provozu. Mm-hmm. Parkování je nedaleko zimního stadionu, nemusíte se bát absolutně počasí, jaký bude, jestli bude teplo nebo zima, uvnitř bude vždy zhruba kolem 15 stupňů, to znamená na mikinu. To je skvělý. Ty otužilejší prostě klidně v tričku, ale počasí venku nás absolutně nerozhodí a ve vnitřku prostě bude příjemná roková atmosféra. Ještě nám prosím tebe pověz, kde můžeme koupit lupeny a za kolik, jestli máš třeba v předprodeji nějaký zvýhodněný možnosti? Tak vstupenky jsou v předprodeji v předprodejní síti SMS Ticket, kdy de facto do konce března ještě zvýhodněná poslední vlna. A od dubna se to zvedne na poslední vlnu, která bude i na místě potom. Já bych jenom chtěla říct, že mimo jiné o Volňácky se bude hrát taky na Facebook profilu Fine Rock, tak pokud tu zaseknete svůj rockovej drápek, nejlépe na věky, tak o tady tu soutěž rozhodně nepřijdete. No a kolik energie a času tomu všemu musíš dát, Tome, a kolik na tom všem maká celkem lidí, aby to ve finále dopadlo na jedničku jako vždycky? Tak ten mančaft je poměrně úzký. Vzhledem k tomu, že se jedná o akci, která je uvnitř, to znamená, má nějaké oplocené mantinely a tak dále, to znamená, neřešíme venkovní počasí, neřešíme určitý další věc, to znamená, jsme asi tři na to. Mm-hmm. A ten tým, který pak tu akci dělá, tak je zhruba 20členný. Já myslím, že to děláte skvěle. Ty jsi říkal, že na jarním Kilian Gang Festu, který je za dveřma, jak jsme říkali, 8. dubna, zimní stadion v Boskovicích, zahrajou i Vysáči, tak vám teď od nich posíláme jejich hymnu Punkový království, tak tady je. Nechceš nějaký lepší tarif? Chceš vidět Perskej záliv? Nechci. Nechceš si vzít zdarma půjčku? Nechci. A co takhle tata rád z půjčku? Nechci. My máme hlavy svý. My máme hlavy svý. My máme hlavy svý, takový království. Nechceš kožik z hranosta je? Nechci. Nechceš vstoupit do partaje? Nechci. Nechceš pěkně savej tapu? Nechci. A co takhle mastnej šampon? Nechci. My máme hlavy svý. My máme hlavy svý. My máme hlavy svý. Pankový království. Nechci. A co plastická operace? Nechci. Nechceš trochu zvětšit vejce? Nechci. My máme v hlavě svý. My máme v hlavě svý. My máme v hlavě svý. Království.
Posloucháte 992. pokračování pořadu Rock Music CZ. Mým hostem je ještě stále na telefonu Tomáš Opluštil, pořadatel jednoho z prvních větších festivalů v roce u nás. Od mikrofonu vás zdraví stále Veronika Krejzová. A teď Tomáši, my bychom rádi se dozvěděli, když pojedu 8. dubna do Boskovic na jarní Kilian Gang Fest, a to si píš, že jakože pojedu si pěkně zařádit, tak kde zaparkuju bezpečně auto, kde přespím, když budu chtít zůstat do druhého dne, anebo jak se na fest vlastně dostanu nejlépe veřejnou dopravou? Podívej, Verčo, když si otevřete naše webovky www.kiliangang.cz, tak si najdete sekci jarní Kilian Gang a pod tímhle odkazem najdete line-up, časový rozpis, je tam mapka konkrétně toho zimního stadionu, jsou tam uvedený místní penziony, hotely a tak dále, kde se dá přespat. V blízkosti zimáku je i turistická ubytovna, kde se dá opravdu jako přespat za pár korun. Autobusy, vlaky, tam je to horší, protože samozřejmě ten zimák je úplně na druhé straně od autobusového i vlakového nádraží. Ale parkování aut je tam taky mapka s parkovištěma, které jsou de facto do 100 metrů od zimáku. Přímo úplně u zimáku nezaparkujete, tam je zákaz vjezdu, je to víceméně pro technické věci, kapely a tak dále, to znamená tam pouze pěšky, ale ty parkoviště jsou blízko. Rozumím. Ještě jako správná rockerka, viď, tak k tomu pivu budu mít hlad. Tak co dobrýho si dám k jídlu? Jídlo k tomu patří, jelikož to není večerní koncert, kdy víceméně člověk si vystačí z večeři doma, ale tady víceméně ty piva a další alkoholické drinky je třeba prokládat i něčím teplým do žaludku. A teď nemyslím zrovna svařák nebo grog, i když Harley určitě svařák zahrají večer. Bude tam ta nabídka jídla, je poměrně pestrá, jsou tam klobásky, stejky, burgery, trhaný maso a tak dále, víceméně na chuť si přijdou úplně všichni. Tak to je skvělý, mě už teď se zbíhají sliny, hele. Hele Tome, pojďme ještě jednou, kdy a kde, od kolika hodin můžeme zajít na letošní Kilian Gang Fest a jaký všechny koncerty nás tu čekají, pojď, ještě jedno. Takže 8. dubna, sobota, velikonoční sobota, to znamená, udělejte si čas od toho velikonočního zhonu a pojďte pořádně zapařit. Kde to bude, to znamená na zimním stadioně v Boskovicích, to znamená neřešíte pláštěnky, neřešíte teplo, neřešíte zimu, případně ani sníh nás nerozhodí. Začínáme ve 13 hodin, od 13.30 hnedka první kapela, v pořadí následujícím začínají Kerní, od 1:30 po nich hnedka Komunál, následuje Alkohol, po nich Kokot Minute, a následně Vysací zámek, Harley a poslední kapelou akce budou ukulele Troublemakers. Tome, super, my moc děkujeme, budeme se těšit. Měj se krásně, děkujeme, že jsi tu byl s náma a těšíme se 8. dubna. Já se budu taky těšit a určitě doražte. Díky moc, ahoj. No a protože na letošním jarním Kilian Gang Festu zahrajou také Kern, tak vám teď od nich pouštím jednu z těch nejnovějších písní s názvem Bang Bang. Tak hezký poslech, jdeme na to. Yeah.
říká se, že pivo dělá hospodský. Na tom určitě něco je, ale než se pivo dostane na stůl v krásně oroseném půl litru, trvá to spoustu dní a stará se o něj spousta lidí. U nás ve Svijanech se pivu věnujeme opravdu poctivě. A proto má naše pivo lahodnou chuť a vy si jej můžete vychutnat, kdykoliv si vzpomenete. Jsi fanouškem rockových a metalových kapel? Zajímá tě rocková historie, jak to vlastně všechno začalo a jaký měla rocková muzika vývoj od 60. přes 70. 80. 90. až po milénium? Neváhej a staň se majitelem unikátní encyklopedie Rock History od vydavatelství rocknall.cz. Tam to všechno najdeš. Celý rockovej svět jako na dlani. Mými dalšími dnešními hosty jsou zpěvák, ukulelista Ivo Zoubek, zvaný Zub, a Pavka Steiner, solový ukulelista skupiny Ukulele Troublemakers. Pánové, vítejte v rockmusic.cz s pořadovým číslem 992. Ahoj. Ahoj. Čau, kluci, tak hele, zvládla jsem to říct, jo, ještě to řeknu asi tak pětkrát. No nic, kdy a kde a proč vlastně vznikla skupina Ukulele Troublemakers? Tak na to odpovím já, protože jsem tuhle kapelu vymyslel a vymyslel jsem ji díky své ženě, která, když mě bylo 40 let a bylo mě smutno po tom, že jsem po dlouhé době nikde nehrál, tak mi řekla, běž někam hrát, a já říkám, ale ve 40 zakládat kapelu je blbost a už vůbec ne normální kapelu. A říká, tak založ nějakou něco divného. A úplně náhodou jsem přišel do vinárny, kde chlapec vytáhl z tašky IKEA ukulele a začal hrát písničky od AC/DC a od Nirvány, tak říkám, ty chlapče zlatý, jak se na to hraje? On říká, no, úplně jednoduše, jako jednak všechno zahraješ na 3 akordy. A takže mě asi během 5 minut ve vinárně úplně ožerali ho, naučil 3 riffy, který jsem se fakt naučil za během chviličky. Říkám, ty, tak tohle je cesta. Tak jsem toho kluka oslovil a společně jsme potom udělali kapelu, která původně hrála víc folkověji, víc akusticky, a po roce jsme se rozhodli, že to budeme dělat trošku rockověji a punkověji. Vzali jsme pořádného basáka, vzali jsme bicí a dali jsme dohromady kapelu Ukulele Troublemakers. No tak když říkáš, že to je takový jako divný, nebo jak ty jsi to nazval, tak si nejdřív poslechneme teda od vás, od Troublemakers, Nemám tě rád.
že chci jen s tebou spát a na jiný mi přitom myslet zbejvá. Mám přání, dámo, ať přijde ráno, dámo, všechno vyprodáno. Mám přání, ať svítá dní, dožiju zdrav. Mám přání, dámo, ať přijde ráno, dámo, všechno dokonám, ať zprávu můžu ti dát. Tak koukej. Mám přání, dámo, ať přijde ráno, dámo, všechno vyprodáno. Mám přání, ať svítá dní, dožiju zdrav. Kdo má to snášet, tak dej si prášek, ať přijde ráno, je dokonáno, a zprávu můžu ti dát. Já nemám tě, nemám tě, nemám tě rád. Rock Music CZ. My už jsme o tom trošku, nebo ty jsi to trošku naznačil. V jakým hrajete teda momentálně nástrojovým obsazení, kolik vás je celkem? Tak je nás celkem 6. Máme bubeníka, ukubasu, rokový uku, no a pak tam jsou takový ty akustický uku, ale do toho spoustu jako důležitých věcí, jako třeba nočník, tam nesmí chybět, foukací klavír a různý cinkrlátka, prostě, který dělají spoustu parády. To je skvělý. Já jsem koukala na YouTube, kde jsem vás našla především jako Crazy Cover Band. Tak co bylo hlavním impulzem začít točit vlastní pecky s českým textem? No, to byl požadavek v podstatě pořadatelů, protože jako začali jsme hrát potom i na různých festivalech, městských slavnostech a takový ty větší festivaly měly podmínku kvůli OSE a autorským právům, aby jsme hráli vlastní věci. A jelikož jsme měli dva velmi talentovaný kluky, kteří fakt jako měli buňky na to dělat vlastní vály, tak jsme se do toho pustili a potom se k tomu nabalili další lidi, kteří nám třeba začali dělat texty. Třeba Milan Smrčka, takový docela známý textař, který sám vystupuje pod jménem Závíš. Mm-hmm. Ty už jsi zmínil teda, kdo u vás textuje a kdo píše noty. No, kdo píše noty? Co jsou to noty vlastně? Takže tak, kdo vymýšlí tu bláznovinu? Tak je to taková kolektivní práce, že jo? Jako, někoho něco napadne, hodí se to do placu a to je super, takhle skládá jako spousta kapel. Že, takže se vlastně sejdete, jeden něco brnkne a další dobrnknou, takzvaně. No. Dobře, kolik máte celkem natočených vlastních písní? No, někde asi ke 20 kouskům to bude, ale je fakt, že za těch 10 let, co fungujeme, tak už se prostřídalo spoustu muzikantů i spoustu autorů, takže vlastně třeba doteď hrajeme některé písničky, které složil náš kamarád Baron, který si založil svou kapelu Baronova Holota a odešel z kapely Ukulele Troublemakers. Nicméně od Barona třeba jsme dostali povolení jeho písničky hrát, je rád za to. Rozumím. A ty písničky jsou úplně úžasný. Jo, tak ono to chvíli trvá, než si ta parta sedne a vědí, že spolu zůstanou do konce života, takzvaně, větě, jak se říká. Máte ambice natočit vlastně v budoucnu celý album, nebo půjdete cestou jednou za čtvrt roku nějaký single, což je teď vlastně jako běžná věc, běžná situace u kapel? My máme spoustu ambice, akorát ještě nevíme, který to jsou. Jo. Takže já si myslím, že určitě jo, prostě vždycky nás něco napadne, dáme to dokupy a jako baví nás hrát jak ty převzatý věci, tak vlastně i ty naše. A jak říkal už tady Zub, tak vlastně jsou určitý akce, kde publikum vyžaduje třeba ty převzatý věci, ale zase naopak na festivalu je super zahrát jako ty naše. Rozumím. No, já k tomu řeknu jenom jednu věc. Jako když Pavka přišel do kapely Ukulele Troublemakers, tak nám věkový průměr sundal o 12 let. Takže je to kluk, který má hrozný koule a hrozný potenciál a chuť makat a hrozně nás, starý dětky, tlačí dopředu. Hmm. A to je úplně fajn, protože k nám třem zakládajícím starým borcům prostě přišli dva mladí kluci, kteří nám dali hrozný impuls a tlačí nás a nám je to blbý jako zůstat nešikovní a umřít blbý, že? Rozumím, tak, rozumím. V rychlosti ještě než si pustíme vaši další písničku. Jak to vypadá s vašima klipama? Kde se na ně můžeme podívat? Předpokládám asi YouTube, že jo? Na YouTube, na Instagramu určitě se taky něco najde, že jo? Na Facebooku, prostě na všech těch médiích, takže Ukulele Troublemakers.cz, tam si myslím, že je všechno
super. Dobře popsáno. Super, a my si teď pustíme novinku, pokud se nepletu, od Ukulele Troublemakers, a to je Pavilon 17, který mimochodem budete moct vidět taky v TV Rock Parádě. Takže Pavilon 17, jdeme na to. Jsem dlouho sklenku, už to chápu, já jsem uvnitř zavřenej, ona za zvenku. Stejně tě mám rád, i když to asi nepřežiju. Stejně tě mám rád, z poháru bolesti zaspiju. Stejně tě mám rád, já tě hladím nebo piju. Když na křídla motýlí, z kapele mě zabijí. Stejně tě mám rád, stejně, stejně, stejně tě mám rád. Ivo Zoubek, zvaný Zub, jak už jsme říkali, Pavka Steiner, oba z crazy punk rockový partičky Ukulele Troublemakers jsou ještě stále se mnou ve studiu. V písni Pavilon 17, která nám tu před chvílí dozněla, slyšíme ženský hlas. Tak kdo to je? No, je to naše kamarádka, kterou i Pražáci budou znát z hudebního divadla Karlín, jinak je to na domovské scéně zpěvačka městského divadla Brno, Kristýnka Daňhelová, mladá kočka, neuvěřitelně talentovaná, s krásným rockovým ječákem, až je jí pro operetu škoda. Jo, vymohla se jedna. Ještě bych řekl tady takovou drobnost, tuhle písničku Pavilon 17 celou autorsky udělal jediný pravý, nefalšovaný, falešný Ital z Brna, signor Pietro Falcone, kterého bych jako zakládajícího člena taky rád tady zmínil a zdůraznil, protože je to velmi šikovný člověk. Mm-hmm. Text k písni vzniknul na základě vlastních zkušeností někoho z vás, protože předpokládám, že byste nebyli první ani poslední, kdo by navštívil Pavilon 17, co? No, a ona, tady je ticho. Ona ta vodomašťovna k té kapele trošku patří. Jako já, jak jsem teda ten Benjamínek, jak to by bylo zjištěno, tak já na to teprve čekám, ale kolegové už mají jako silný zkušenosti. Takže to je spíš otázka pro Zuba.
No, asi částečně, jo, jako nebudeme si nic nalhávat. To je život. Jako od té doby, co jsme se střídali v šoférování u Kvágenu, jsme se posunuli tak, že už dneska jezdí šofér, jezdí technik. Máme na ten alkohol a na ty blázniviny daleko víc času, takže toho využíváme jako velmi, velmi. Já jsem teda říkal, že už asi možná zaseju, ale už nesklidím, ale pořád si to ještě užíváme. Jezdíte taky za hranice hrát, když máte třeba cover od AC/DC? Jezdíme za hranice svých možností, téměř každý koncert, ale za hranice teda, co jsem v kapele já, tak jsem ještě za hranice nebyl. Dobře, no, tak dobře, tak jinak. 8. dubna zahrajete na jarním Kilian Gang Festu na zimním stadionu v Boskovicích, tak nám řekněte, jak se těšíte mezi kapelama jako Harley, Alkohol, Vysáči? No moc se těšíme, já už mám nabroušený brusle, já už se strašně těším na zimák, to je bomba. No já jsem se díval na ten line-up, na ten Kilian Gang a na to, že toto dělá Tomáš Opluštil, který je fakt jako mladý kluk, tak si tam teda pozval sami Geronty, protože jako co si budeme říkat, jako ukulele Troublemakers možná ještě věkově převyšují Vysáči. Honza Hobrt je náš kamarád veliký, takže jako si to snad můžu dovolit takhle říct na férovku. A no samozřejmě se na to těšíme moc, ale zase prostě dramaturgická chyba, dali nás na jako poslední kapelu, takže to zase bude přetlačovaná v hodnotách kapela versus posluchači. Super, dobře, my se těšíme, určitě se přejdeme podívat a doufám, že i fanoušci a posluchači. Kluci, já jsem strašně ráda, že jste byli s náma ve studiu, byla s váma sranda, bylo nám s váma báječně. Mějte se krásně, ať vám to hraje. Předpokládám, že všechny koncerty najdeme někde na webovkách, na Facebooku a podobně. Jasně, super, tak se mějte krásně. Děkujeme za pozvání, ahoj. Ahoj. A teď už Buzikanti, tak se jmenuje třetí ukázka z tvorby skupiny Ukulele Troublemakers. Tak poslouchejte a ještě se připravte na jízdu s Harleyem. Prdel musí být, a i kdyby tatu vešeli. Do jednej dědiny jeden měl nemocný játra, ten druhej ledviny. Třetí měl koronavir a čtvrtej záchvaty, pátý měl rakovinu, myslím, že prostaty. Tydli, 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 penčo, pasa, bubírek. Tydli, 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 ukulele, dřevírek. Tydli, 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 penčo, pasa, bubírek. Tydli, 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 ukulele. Nikomu z těch muzikantů nebylo pomoci. Tak už to na světě chodí, to víte nemoci. Propili částečně, takže vlastně do dědiny přijeli zbytečně. Tydli, fidli, tydli, fidli, penžo, pasa, bubínek. Tydli, fidli, tydli, fidli, ukulele, dřevínek. Tydli, fidli, tydli, fidli, penžo, pasa, bubínek. Tydli, fidli, tydli, fidli, ukulele. Hej! Nazdar,
Očividně máte hudební vkus. Ten si ale žádá i správná sluchátka. Když si uvědomíme, na jak drahé aparatuře se ty pecky nahrávají, tak je přeci nesmysl je poslouchat na sluchátka za pár korun. Zvuk vašich oblíbených interpretů vás musí nadchnout. Hudba je jako láska a všechno, co k ní patří. Nejde ji vychutávat na půl. Proto volím Sennheiser. Lásku na první poslech. Život je moc krátký na špatná sluchátka. Sennheiser. První ryze českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat na televizích Očko Star, B1 a online na rockparada.cz, Facebooku nebo YouTube. A nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o mega balík rockových dárků. To byli srandisti ukulele Troublemakers a já už tu můžu přivítat mýho dnešního posledního milýho hosta, který je avizovaný Tonda Rauer, hlava skupiny Harley. Tondo, ahoj. Ahoj. Koukala jsem na vašich stránkách, že se váš frontman Tomáš Hrbáček nechal ostříhat nakrátko a přitom měl tak parádní dlouhý vlasy, tak co k tomu řekneš? Hele, ono je to už rok, tohleto a... Takže to není zase taková úplně novinka a prostě chtěl to máš změnu. Měl ty dlouhý vlasy strašně dlouho, říkal, že mu to vadí, když jezdí na motorce a tak prostě udělal změnu, ostříhal se. Však jo, taky mu to sluší. No nic, hele. Dáme si vaši muziku, Stává se. Tady ta punkárna je z jakýho alba, prosím tebe? No, to je podle mě z Hodní holky, Zlý kluky chtěj, si myslím. No. To bude tak. Tak jo, tak jdeme z kopce. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Teď jsme slyšeli v refrénu, že stává, že publikum nechce se smát. Stalo se vám v posledních 30 letech, že byste někam přijeli a byl tam nějaký nezájem? Já si myslím, že naštěstí moc ne, že naši fandové jsou takový, že se chodí na ty koncerty bavit. My se tam bavíme, oni se baví a tohle si myslím, že se... nestává, ale samozřejmě publikum se... Není to tak dávno, co se pár let to publikum nesmálo, že? Protože na těch koncertech nemohlo být. Rozumím, tak oni jsou rockeristi přece jenom takový vděční posluchači a jsou rádi, že se můžou bavit. Vy jste teď na jarním tour, tak jak to zatím jde? Zatím to jde výborně, musím říct, až
překvapivě výborně. Doufám, že nic nezachřeknu, že to tak pojede dál. Ty začáteční koncerty byly z většiny vyprodaný a myslím, že já si myslím, že ty lidi se skutečně prostě chtějí bavit. Že přišla doba, kdy se můžou bavit zase a chtějí se bavit, takže ty koncerty jsou příjemný hodně. Tak to jsem moc ráda. Vy máte teď natočený úplně nový single, který to bude mít za chvíli svoji mediální světovou premiéru. To je taková předvěst dalšího alba, nebo jste jenom se tak nudili a prostě jste udělali single? Ne, je to předvěst dalšího alba. My tu desku točíme už celkem i na naše poměry, na naší lenosti točíme celkem dlouho. Vyjde během letošního roku a tohle je taková první vlašťovka z toho. Ten single vyjde 31. března, bude k tomu rovnou i klip, takže se na to všichni potom můžou podívat a poslechnout si to ze všech platform digitálních, které jsou. Muziku si dělal ty, předpokládám. Jo. A text napsal? Text napsal Tomáš Miřácký, což je člověk, který píše strašně dlouho pro Harley. On měl takovou pauzičku v tom, psal od začátku pro Harley. V podstatě já si myslím, že celá taková ta těžko říct poetika, sranda, nálada těch textů, všechno to je jeho práce, protože byl skoro, ze začátku byl skoro výhradní textař. Pak měl takový období, kdy on přišel s tím, že řekl, že si myslí, že už napsal všechno. A k mý velký radosti se k tomu psaní zase vrátil, takže to dělal on. Tak ono to tak bývá, víte, je spousta i muzikantů, kteří si chtějí odpočinout vlastně od muziky, protože mají pocit, že už nejsou kreativní, takže vlastně je hezký, že si dal pauzu a zase se k vám vrátil. Je to tak, že občas si člověk potřebuje oddychnout, ale mám radost, že se vrátil. No tak jdeme na to, vážení přátelé, za pár vteřin tu uslyšíte nejnovější hitovku od skupiny Harley, jmenuje se Zatím je to dobrý, tak poslouchejte, já si myslím, že to je hodně dobrý, takže ještě jednou Harley, Zatím je to dobrý. Slav. Každej má ty svoje slav.
Music. CZ. To byl nejnovější single skupiny Harley v rádiopremiéře. Mým hostem je ještě stále Tonda Rauer, kytarista a skladatel písní tady tý zavedený český rockový partičky. Teď bych chtěla poděkovat za pomoc při natočení tohoto rozhovoru Panterům, takže kdybyste chtěl někdo z vás vlastnit profi sluchátka nebo mikrofon Sennheiser, tak všechno najdete na pantershop.cz. Kdy ty jsi se, Tondo, vlastně zjistil, že ti bude zvuk nakreslený kytary životní náplní? Jako vzpomeneš si na ten moment, kdy bylo třeba už někdy v průběhu tvých studií na vejšce? To bylo ještě dřív, si myslím. Určitě to bylo dřív, než jsem byl na vejšce. Já jsem samozřejmě si nějak tak jako si člověk třeba na tu kytaru zkoušel hrát nebo něco takového. A já teďka nespomnu si úplně přesně na to datum, je to hrozně dlouho, ale já jsem byl na koncertě Vitacitu v Lucerně a tam byl Vitacit, Něžný Octopus a tuším Pumpa tenkrát. A Vitacit hrál poslední a ten Vitacit přišel na jeviště. Byl ještě v období, kdy tam byl Dan Horina. A já jsem v ten moment jsem si uvědomil, že prostě to chci dělat, že chci stát na tom jevišti, chci hrát, chci tohleto spojit se svým životem. A dokonce se existuje fotka, jako náhodně existuje fotka z jeviště do hlediště a existuje fotka z toho, jak tam stojím s tou revřenou hubou a tam jsem si to uvědomil. Tam to byl přesně ten okamžik, takže jde to, já to mám někde na Facebooku, tu fotku i s přesným datem toho koncertu, takže to jako jde dohledat, akorát si to teďka, já mám pocit, že to bylo někdy v červnu 83 nebo něco takového, 83, 84, myslím, že 83. A To byl ten moment, já jsem na ty koncerty chodil jsem na Vaškaneckáře, na Petru Janu, na Olympic, ale tohle byl ten moment, kdy přišla ta jasná rána, že tohle chci. Tak to je krásný, ale že si to pamatuješ a že vlastně máš takovouhle vzpomínku, protože leckdy jako někdo vlastně přemýšlí nad tím, kde se to celý vzalo, tak to je moc hezký, tak doufám, že nám třeba přineseš tu fotku, jak ji ukázat do rock parády, aby jich viděli diváci v televizi. Kam nás pozveš na nejbližší koncerty? Já jsem si všimla, že budete hrát 8. dubna na jarním Kilian Gang Festu v Boskovicích. Tak co tam bude dál? My den předtím hrajeme v Českých Budějovicích, týden potom jsou tam tuším, myslím, hrajeme v Vlnářích, hrajeme Valašské Klobouky, pak začne už taková ta éra, období open airu a lidi to najdou na našich stránkách. Já se přiznám, že si úplně jako, když bych takhle začal sypat z hlavy ty termíny a data, tak to jako nedám, ale na našem Facebooku nebo případně na našich stránkách www.harley.cz, na Instagramu, všude to ty lidi najdou. Já jsem koukala, že vlastně na prvních pár místech jarního turu už máte vyprodáno, tak nálada v kapele je asi hodně dobrá, předpokládám. Je to dobrý, protože je to příjemný. Je prostě příjemný a vždycky my děláme ze začátku roku vždycky pauzičku, takovou krátkou, nemoc dlouhou. V podstatě třeba 2,5 měsíce nehrajem a mě už to vždycky láká konečně, jako když už se prostě začne hrát, už se na to těším a samozřejmě je příjemný, když to takhle začne a myslím si, že tak cítí celá ta kapela. To je super a my si teď zahrajeme jeden z největších hitů, který se jmenuje Tráva.
Tak to je pro dnešek všechno. Já moc děkuju za návštěvu, Tondo. Díky za pozvání. Měj se krásně, ať se daří a ať máte vyprodáno. Tak ahoj. Díky moc, ahoj. A za týden tu se mnou budou Temple Band, Bodvaru a Slávek Janda. Abraxas slaví 40 let od vydání Alba Box. Od mixu vám mává ze studia Avi pro Prochor, od mikrofonu se loučí Veronika, tak vážené rockeřice, rockeři a případně i rockerčata, za 167 hodin naslyšenou.